Zdar všichni, tak jsme tady zase po poměrně dlouhý pauze, soráč, s dalším updatem o těch změnách v pravidlech a dneska se podíváme na klas, počkat, na který klas se to dneska podíváme? Barbar. Na Barbara se podíváme. Na Barbara začneme hezky podle abecedy a taky se teda omlouvám za to, že nám to dlouho trvalo, ale tak víte, co byly svátky a tak nebyl čas prostě, no. Přesně tak. Takže Barbar. Začneme hádám o těch generických změn a potom se přesuneme na ty jednotlivý Klasy, no, a ty klasy. věci. Jo, přesně. Tak třeba já teda si vezmu slovo, začnu a můžeš, jo, tak jak jsme to dělali předtím. Pokud jde o samotný rage, tak ten mi přijde v mnohým lepší. Jednak úplně skvělý buff je to, že ten rage můžeš jen tak prodloužit za bonusovku prostě. Nemusíš, vole, se řezat do ruky, nebo prostě mermomoci na někoho útočit, prostě jenom použiješ bonusovku na to, aby si prodloužil ten rage, což je super, jako, když se zrovna prostě bys byl v situaci, kdy tě nikdo neatakuje. A navíc se ti doplní jeden rage po short restu, což dřív taky nebylo. Dřív regeneroval se jenom za long rest a teďka se ti doplní rage i vlastně po short restu. Sice jenom jeden, ale i tak je to dost dobrý. Jo, plus teda taky funguje s jakýmkoliv útokem založeným na síle, takže teoreticky můžeš házet věci. Jo. A je to fakt jako, je to fakt cool. Rage prostě výrazně buffnutý, což bude u Barbara něco, co budeme opakovat teďka docela často, protože mám pocit, že celá ta klása prostě dostala buff jak prase. Danger Sense. Oni z toho teďka udělali jako regulární Spider Sense z té schopnosti. Protože ty dřív potřeboval vidět nebo slyšet tu věc, aby jakoby dostal tu výhodu na ten Dexterity Saving Throw. A teď to nemusíš, ani můžeš být slepej, hluchej. Jediný, co tak musíš být přivědomý. Jo, no. Prostě všichni barbaři mají Spider Sense teďka. Což je dobrý. Ono to stejně, tam bylo tak jako napsaný, že jako nemůžeš být překvapený, ne? Nebo něco takového. No bylo, ale bylo tam, že musíš tu věc vidět nebo slyšet. Jo, to no. Neviděl nebo neslyšel, jo, že třeba bys měl okolo sebe nějakou kouřovou clonu, nevím prostě, tak mohl být teoreticky. Ale takhle ne, takhle máš Spider Sense, prostě cokoliv, odkudkoliv přijdeš, ti zavážou oči a nacpou ti do uší vatu, tak prostě pohoda, můžeš se vyhýbat. A mám pocit, jako, že tohle je tam daný z půlky kvůli stížnostem na nekonečný diskuze a stížnosti od barbarů vůči pánům jeskyní. Jo, nebo to vidím, nebo to slyším, určitě bych to slyšel, vole. Právě. Jo, jako souhlasím, no, že to je takový zjednodušení toho pravidla a jako svým způsobem je to cool, jako je to cool. Co tu máme dál, ten Reckless Attack. Jo, ještě předtím, ale je tady ten Primal Knowledge. Jo, jasně, extra skill, proficiency. A Primal Knowledge, přesně, dostaneš extra skill a strašně se mi líbí ta feature, že ty můžeš použít sílu místo akrobacie, intimidation, perception, stealthu a survival. Chápu, proč akrobacie, dobře, prostě to uděláš hrubou silou. Chápu, proč intimidation. Jak ti síla boostne perception, jestli jako budeš mít takovej ten... Kdybychom to dělali nějak víc jako cinematicky, jak řeknu, tam dáš nějaký to mega takový jako nasvalený ucho, no, takový to květákový, ty vole. Zatneš ucho, vole. Stealth a survival. Oni tam teda vysvětlujou tím, že jakoby do tebe proudí ta primal síla nějaká nebo něco a to ti jakoby dovolí ty věci dělat líp. Ale je to vtipný, no, docela. Jako toho survivalu to zase jde tak trochu chápat. Jo, takový, tam asi jo, no. Ale rozdělám oheň, prostě budu silně třít ty klacky tak moc, až ten oheň prostě vznikne. Přesně, no. Ale ten stealth a perception, ty jsi funny. Jsi tak silnej, až nejdeš slyšet, prostě. Jako jo, no. Ale já nevím, no. Já jsem viděl asi až moc anime, speciálně tady Grappler Bucky se nabízí jako takový příklad, kdy lidi silou řeší úplně všechno, takže... Ok, to jsem neviděl, ale... To ani nechceš vidět, řekl bych. Ale jako je to... Už jsem viděl prostě, jak to lidi dokážou odůvodnit doslova cokoliv s pomocí svalů, takže jo, no. Říká v pohodě, jo. Za mě je to OK. Jo. Reckless Attack je vlastně stejný, ne? Jako byl tam žádná změna není, pokud jsem to četl dobře.
myslím. No, funguje, když máš oportunitu teďkon, protože platí do konce kola, což předtím myslím nedělal. Aha, možná. No, máš možná pravdu. No rozhodně funguje do konce kola. A já, co jsem se díval do těch starých pravidel, tak mi přišlo, že předtím fungoval prostě na tvůj útok, ale ne do tvýho příštího kola. Jo, počkej, tady je v nových napsaný Reckless Attack, doing gives you advantage on attack rolls, until the start of your next turn. Jo, during this turn, máš pravdu, no. No, Tak takže... jo, tak je o trochu lepší, no, protože ti dá advantage i na reakce. Jako No. celkově na reakce, že jo, protože ty tam pak u té jedné subklasy, myslím, že to je zrovna ten Berserk, tak tam máš ten retaliation, že jo, že můžeš jakoby, když tě hitnou, tak můžeš vracet úder a tím pádem teď ho budeš moc vracet s výhodou vlastně díky tomu Recklessu. Jo, no. Což je dobrý. OK, tak další buff. Další buff, no. Barbara prostě. A ne, tak i na ty opportunity se to může hodit, jakože speciálně v tom novém D&Dčku, že jo, díky těm Weapon Mastery, který teda samozřejmě Barbar taky vlastně má, tak tam máš víc možností nějak ty oponenty jako sunout a tak dál, že jo? Jo, určitě, no, určitě. Nebo je podrazit, nebo cokoliv, že. Navíc, jo, no. Novinka, co neměl starý počkej, jo, měl jsem to tady někde, ne? Je to tady Instinctive Pounce. Jo, to je novinka, no. Že se pohneš za polovinu tvojí rychlosti, když rageuješ navíc, ne? Nebo jen jo, tak, přesně, jakoby, no. prostě. Přesně, no. Jinak myslím, že ten zbytek je stejný, ten jako Feral Instinct a tady tyhle ty věci, myslím i ve starým, ne? Nebo jo, víceméně. Ale ještě tomu Feral Instinctu tady ve starých je, že pokud jsi překvapený na začátku jakoby kombatu a nejseš mimo incapacitated, tak můžeš se chovat normálně ve svým prvním tahu, ale jenom pokud vstoupíš do rage, a to tady vůbec není, tady tahle ta věc. Takže to asi takhle už nefunguje, asi můžeš být překvapený. Ten Danger Sense ti dá v nových jenom výhodu na Dexterity Saving Throwy. Překvapený být můžeš jako pořád a tím pádem asi i tím, že oddělali tady ten Feral Instinctu, tady tu vlastnost, tak může být překvapený. Ale máš zachovanou tu advantage na iniciativu, no. OK. Takže to je ještě trošku změna, které jsem si jaký všiml teď až... No, každopádně k tomu Brutal Strikeu a Brutal Criticalu. Tak samozřejmě Brutal Strike je o dost lepší než Brutal Critical. Brutal Critical byla prostě úplně nejvíc nudná vlastnost, kde ke Criticalu dostaneš kostku navíc a jenom epic. To je opravdu zábavné. Když to Brutal Strike, přátelé, pokud použijete, respektive pokud se vzdáte výhody na útok, který teda musí být založený na síle. Což máte díky třeba Reckless ataku stejně vlastně furt, že jo? Jasně, nebudeš za Barbara útočit ničím jiným než jako silou a budeš útočit Reckless prostě, protože seš Barbara, jako. Ale nesmíš teda mít jakoukoliv disadvantage na ten hod, ale vzdáš se ty výhody a pokud zasáhneš, tak nejenom, že dáš plus 1d10 jakoby navíc, ale navíc si můžeš vybrat jeden ze dvou efektů vlastně, kde jeden z toho je Forceful Blow, který teda ten cíl posune 15 feetů od tebe a ty se ještě můžeš vlastně pohnout směrem k tomu cíli za polovinu tvojí rychlosti a aniž bys vyprovokoval jakoukoliv oportunitu. Takže reálně se to hrozně hodí vlastně asi do situace, kdy třeba se ke tvojí skupině dostane někdo hodně blízko, okolo tebe jsou prostě lidi, ke kterým nechceš, aby se dostal, tak mu prostě flákneš, odsuneš ho stranu a ještě ty se k němu přisuneš. Hodně dobrý, no. No a ten hamstring blow vlastně je taky dobrý. Zase mám pocit, jako, že to z Barbara hodně dělá toho tanka. Chceš upoutat. To je to, co redukuje tu jejich rychlost, že jo? Zase jo, přesně, no. Nevím, o kolik to je. Je to takovej Vovko, barbar trošku, prostě chceš být jakoby ten tank. Jo. A snažíš se jakoby na sebe nabrat co nejvíc agro v podstatě. No, můžeš i začít jako sunout nějak dohromady, že jo? Jasně, no. Ještě když k tomu máš třeba Rodžíka, tak vlastně ve dvou zvládnete docela slušný crowd control. Skrz to, že prostě Rodžík, že jo, zase sacrifice ty svoje damage kostky na ten stealth prostě strike. Já už teď zapomněl. Jo. Na cunning strike nebo nějak tak. K tomu se dostaneme, až budeme řešit Rouga. Jo, no.
Ale tak víš co, takže prostě je dobrý no, jakože musím říct, Jo. je to nějaká možnost navíc, možnosti navíc vždycky dobré. A kritik ten Brutal Strike je úplně nejstupidnější schopnost, co existovala. Je to fakt nuda, jakože. Byla to OK vlastnost na half orkovi, jakože jsi half ork, máš větší kritikaly, tak jakože jako race feed je to OK asi, ale jako class feed je to fakt nuda, jako. Tady ještě dostaneš něco dalšího na, co to je, na nějakým levelu, ne? 17, máš to vylepšený na levelu 17, je ten Improved Brutal Strike, je to 2d10 damage. Jo. A navíc můžeš použít oba dva ty efekty najednou, jestli to chápu dobře vlastně. No jasně. Jo, takže, oba. Jo, takže respektive you can use two different, ale tobě tady ještě přibylo na levelu 13 vlastně dva nový. Jo. Takže ty si ještě můžeš vybírat ze 4 efektů a ty můžeš použít 2, jo. Tady je ještě ten Staggering Blow, kde ten cíl potom má nevýhodu na další saving throw, což je super v kombinaci s jakýmkoliv casterem nebo někým prostě, víš co, použiješ to na něho, předpřipravíš to tomu casterovi prostě ten cíl. Úplně paráda. Nebo ten Sundering Blow, kde vlastně ty dáš jakoby výhodu zase nějakému válečníkovi, že mu vlastně zvětšíš jakoby šanci na zásah toho cíle opět. Zase super. A zase to skvěle funguje jako tank. Fakt jakoby supportíš, nebo připravuješ půdu těm prostě damage dealerům v podstatě tady tímhletím vlastně. No jasně, rozdáš debuffy. Rozdáš debuffy prostě. Je to fakt dobrý. Jo, a... Bylo zábavnější než Brutal Critical. Jo, no, to je všechno, co souvisí s tím, že musíš hodit critical, pokud to není něco, co ti jako snižuje, kolik musíš hodit, aby si dal critical, tak... Jasně, ale i to je takový nudný, jakože trochu to smrdí. I to, co má ten jakoby champion, tu svoji hlavní vlastnost, že stačí hodit jako 19 na critical, je takový jakože OK, je to silný, ale je to zábavný. Jako dát critical je velká zábava, to, že se ti jako dostane trochu častější je zábava. Jako to je pravda, no. Já nevím, no. Jakmile jako ty osobně musíš hodit těch posraných 20, tak mi přijde, že to nikdy není zábava, ale když se ti stane častěji, že krituješ, tak je to jako dejme tomu. Je to asi, dá se to, no. Každopádně, jdeme dál. Je tady Relentless Rage, který je o dost lepší, protože místo toho, aby tě nechal s jedním životem, jako ten starý, tak dostaneš dvojnásobný počet dvojnásobek tvých barbar levelů jako životy, tak. I kdyby jsi měl jeden level barbara, což bys tam nemohl mít, tady to je na levelu 11, že jo, ale chápeme se, tak prostě to je lepší než to starý. A když máš level 11, tady tu vlastnost dostaneš, tak reálně vlastně skončíš s 22 životama, což jako na levelu 11 sice už není moc, jo, je to damage, který můžeš dostat instantně v podstatě, úplně v pohodě asi. Ale i tak je to dost lepší než jeden. Jo no, 21, už máš jako šanci přežít nějaký jeden útok. Jo no, přesně. Plus záleží samozřejmě na tom, že jaký útok a jestli ho můžeš jakoby, že jo, jestli máš jako rezistenci na něho díky rage. Ale jako další věc je, že když tohle to se ti stane, tak potom ten jeden heal už tě nejspíš dostane prostě přes ten threshold, že jo. Což občas ty healy jsou docela malý, vzhledem k tomu, kolik jsou ty damage, takže... Jo, no. Ale jo, je to tak, že prostě ty udržíš se naživu a navíc právě pro toho healera je potom snaží udržet tě naživu, protože jak říkáš, použije na tebe nějaký healing word a hnedka prostě na levelu 11 můžeš mít třeba úplně v pohodě třeba 40 životů, 35 životů. Jo no, to už něco znamená. To už je dobrý docela. Okay. Pak tady mám Persistent Rage. Tady mám já napsaný, že to je tak napůl. Že jako podle starých můžeš být v tom rage pořád, dokud se nerozhodneš ho vypnout. V podstatě, což jako je v poho. Ale podle nových zase
si obnovuješ rage pokaždý, když házíš iniciativu, tak si doplníš rage, všechny. Přijde mi to tak jako napůl, to nový možná přijde o trochu lepší, protože v tom starým ty sice můžeš být v rage pořád, ale já teda jako DM bych tě rozhodně v rage nenechal třeba dát si short rest, jako. Dobře, Bych no. ti řekl, nebo mi přišlo to chutivný, že jako rageuješ, víš co, si tam jako ležíš si tam v trávě a jsi jako Skoro není odpočívat, vole, jak já to nenávidím, můžeme už jít dál, vy zmrdi. Přesně. Jakože, nevím, no, asi ne prostě. Takže nový mi přijde lepší, protože ten rage budeš mít, když ho budeš potřebovat. A reálně, jaký fight trvá díl než 10 minut, což je doba trvání normálního rage, že jo? Který stejně můžeš teda prodloužit, když chceš za bonusovku, takže i kdyby no trval. nemůžeš, na těch 10 minut ne. Jo, na 10 minut ne. Jo, na 10 minut ne, ale i tak, jaký fight má 60 kol? Jo, to je pravda, no. Jakože, jaký fight prostě má 60 kol? Jakože to už, ty vole, nevím, co by to muselo být za fight. A to mi hlavně řekni, jako měřil to někdy někdo? Jako myslíš, že si někdy někomu vypršel rage jako po 10 minutách, že by tak dlouho fightil? No ale kdyby se to stalo, jako uvědomil by si to někdo? Já nevím. Hele, napište nám, kdo sledujete tady to video, jestli se vám někdy stalo, že jste měli tak dlouhý fight a po 60 kolech někdo prostě řekl Barbarovi, nebo ten Barbar sám si řekl, ty vole, vypršel mi rage. Rovnou k tomu ještě připište, jaký jste měli nejdelší fight, jestli si vzpomenete, kolik kol tak mohl mít váš nejdelší souboj prostě. Jo, To mě zajímá docela. Když si vezmu, jak dlouho to jakoby trvá, když my máme jeden fight, tak to by byl fight, který bychom řešili jak dlouho, třeba 4 sessiony, nebo? Jako podle mě většina našich fightů má jako na 100% jako do 10 kol třeba. No já si myslím. Jakože do 10 kol je prostě hotovo. A když už trvá těch 10 kol, tak už je to jako dlouhý fight nebo delší fight. Nevím, jestli jsme někdy v nějakým fightu v těch jako kampaních, co streamuje, překročili 10 kol. Možná, asi ani to ne vlastně, tam na to nebyl čas. Chtěl jsem říct, že když jsme fightili v finále v post-upu, ale tam ani nebyl čas 10 kol, myslím, ne? My jsme to museli stihnout dřív, to by podle mě ani nevycházelo 10 kol fightit. Já nevím, jaký jsi na to dal ten limit teda, ale... A mám pocit, že to bylo nějakých možná to bylo jako 10 kol? Možná 10 kol dohromady, tak možná mohlo být. A to už byl docela dlouhý fight, jako, na naše poměry, myslím. Zabralo nám to na celý den, že jo? Takže 60 kol, tak to bychom měli 6 sezení, kdybychom celou dobu jenom řešili ten jeden fight. To nevím si představit moc, mít tak dlouhý souboj a myslím si, že by to tam všechny začalo jako brutálně nudit už tak po 20 kolech, jako. By to byla jako brutál nuda, jako. Ale nevím, třeba, ne, napište nám své zkušenosti pod video do komentářů, rád si to přečtu, jaký jste měli nejdelší fighty a jestli vás bavili nebo ne. Tak jo, jdeme dál. Jo, ještě je tam ten Primal Champion, který je trošku buffnutý, že to maximum je 25 a ne 24 jako u starýho, no. A pak samozřejmě je tam ta Epic Boon, což ve starých nebylo, že jo. Což mají všichni, takže asi my jsme to řešili v těch generických, takže myslím, že to nemá cenu. To asi nebudeme rozebírat. Cesta Berserkera. Berserkera, no. Můžeš tomu říct, co máš? Já k tomu nic moc nemám, akorát, že Frenzy je teda teďko damage bonus. A nevyčerpává tě to teda taky, mám pocit? Jo, nevyčerpává tě to a je to damage bonus. A přijde mi to teda lepší. Minimálně, protože mám pocit, že starý Berserker tě jako Barbara limitoval na to, že jsi musel používat velký zbraně, že dual wield se ti brutálně nevyplatilo prostě. Jo, no. Protože jakoby měl tady tu vlastnost, kde za bonusovku útočil přes to frenzy, že jo. Tak na co dual wield prostě? Na hovno. Takhle můžeš mít dual wield a očividně tady to podtrhávají i tím, že ten barbar, co je u té subklásy na obrázku, má 2 sekery prostě. Ale upřímně, to je... Nebo pro mě je to vždycky, jak jsem si ho představoval nejvíc, jakože prostě 2 sekery jsou cool. Hej, a ještě když jsi jakoby berserker, jo, no. Můžeš konkrétně, když použiješ slovo jako barbar, tak to může být cokoliv. To může být velká sekera, já si třeba představím stejně tak jednu velkou sekeru, jako 2 malý. Ale víš to, nebo i ten jeden... Jo. To mi prostě automaticky evokuje 2 sekery, jako.
pravda. Protože Barbar Conan je tak silně vyrytej do mojí hlavy, že jo, je jeden meč nebo něco takového. Jasně. Jo, jako tady to je asi změna, která je lepší a přijde mi to lepší v endgameu asi, protože ten damage celkem solidně nascaluje podle mě tím, že ty používáš D6, které jsou rovný tvýmu rage damage bonusu, což na konci je rage damage bonus je 4, to znamená 4D6 použiješ. Asi to bude tak nějak podobně silný jako tvůj normální útok možná, ale zase ti stačí trefit se jenom jednou, abys ten damage dal, což... Asi prostě dobrý. Takže to je v poho, pak co tady máme? Intimidating presence na level Jo, ten je 14. posunutý na level 14, ale zase je lepší. Jo, protože funguje jako bonusovka. A funguje plošně hlavně. Ten starý byl jenom na jeden target, ale tady ty zastrašuješ všechny kolem. Dává smysl, když se to jmenuje Intimidating Presence. I tak to působí trochu divně, víš co, ty máš vypadat jako mega děsivě, ale z nějakého důvodu se tě bojí jenom ten jeden člověk, kterého jsi vybral. A ti všichni ostatní jsou jako, tak normální týpek, vole, půjdu oseknout prostě. Ale ten jeden, ten se tě bude bát. A no, upřímně, to je tak trochu divný i u normálního zastrašování, protože teoreticky vzato, kdyby si jako, já nevím, někde na ulici obří týpek začne na někoho řvát, tak to nejspíš taky jako zastraší úplně všechny v okolí a nebo nikoho. To je pravda, no. Jo, to je pravda, no. Tam už záleží, jak to zastrašování děláš, jo. Pokud někomu jakoby třeba podáváš ruku a stiskneš mu ji a zle se na něho podíváš, tak chápu, že bude zastrašený ten jeden člověk, protože to je jakoby gesto, kterýho si kolem jdoucí asi úplně nevšimnou. Jo, ale pokud to bude jak ty, že na něho začneš křičet, tak asi... jako většina barbarů, prostě já si představím toho Boguga, který zastrašoval prostě víceméně jako buď takhle, a nebo řekl něco úplně debilního, ale skoro vždycky nahlas a byl u toho velký, takže... Jo, no, to je pravda, no, to je pravda. No a Retaliation je vlastně teďka na levelu 10 místo levelu 14, ale funguje stejně, ale na levelu 10, takže je lepší tím pádem. Ale jinak je to Berserker vlastně stejný, ne? Více méně, no, jenom má lepší frenzy a lepší retaliation. Vlastně jako je stejně jako celý prostě barbar je tak trochu buffnutý. Není to až tak velký rozdíl, ale rozdíl to rozhodně je, jako. No ale ty větší změny jsou tady u Path of the Wild Heart. Ano, neboli u starého dobrýho totemovýho válečníka, kterýho se tady rozhodli přejmenovat, protože prostě slovo totem se nehodí do moderní společnosti, očividně. Prasárna ty totemy. Co? Prasárna ty totemy, no, co na to říct. Ano, přesně. Takže je to teďka Path of the Wild Heart, teda už tam není slovíčko totem. Mně popravdě, taková jako moje vsuvka, ale když prostě vidím i to, jak to teďka jakoby funguje, tady ten subklas, tak si vzpomenu prostě na ty šamany z Krále šamanů, na ty, co řídili ty zkoušky, jak měli těch spoustu duchů, víš co, v těch jejich předmětech a mám z toho jako tady tenhle ten vibe, víš, prostě z celkově z té klásy, jako, nebo z té subklásy teda. Trošku. Ale jo, je to takovej vibe. Jo, je to takovej vibe trošku, že jo. A mě vždycky přišli hrozně cool teda, tady tihleti, jako v tom anime, jako. Takový ty mistři prostě, tajemný, všechno vědí. Přesně. Máme tady teda rovnou na levelu 3 toho Animal Speakera, což ve starým není, pokud se nepletu. A dovolí ti to castit. Oh yeah. I když pouze jako rituály teda. Beast Sense a Speak with Animals. Takže kdyby to bylo ve starých pravidlech a Frax by si vybral tady tu subklásu, tak by si mohl Boguk povykládat se Sokolem Bambusem. Ale hlavně bys musel Aljona hrát doslova každou slepici, protože Boguk by vyslýchal, když by ji potkal, kvůli tomu, aby mu řekla, kde je královna slepic, takže to by byla největší noční můra. A to bylo perfektní. To bylo skvělý. Bože můj, proč to tak nebylo už dřív, ty vole, to by... Jako, myslím si, že jenom díky tomu by se ten čas natáhl tak o další 3 sessiony, jako bychom měli navíc minimálně, jako celkově, by měla ta kampaň prostě. Jo, no. Každopádně bylo by to fakt top, ale jo, takže teďka si může prostě barbar pokecat se zvířatama, nebo může vnímat skrz jejich oči,
nějakého asi spřáteleného zvířete, no prostě. Takže jako asi v pohodě. Rage of the Wilds je vlastně to, co ve starých pravidlech se jmenovalo, to se, nevím, to jsem si tady nenapsal, ale zkrátka je to, že si jakoby vyberete ten aspekt, který vás bude reprezentovat. Jo. A tady teda zůstaly 3, čímž ve starým jich teda bylo víc, jich bylo myslím 5. Oni možná časem zase přidají, ne? V tom starém, já nevím, jak to začínalo, tehdy jsem nehrál D&Dčko, ale... Taky nevím. Ale jako no, reálně ani podle mě to není až tolik potřeba, protože jako buďme k sobě upřímní, kolik lidí si místo medvěda vybralo ty vole, já nevím, třeba... Cokoliv jinýho, protože medvěd byl nejlepší a medvěd zůstal, takže... Jo no, nebo třeba tygra prostě, že když rageuješ, tak můžeš skákat dál. Jakože to je úplně na rovnocenný úrovni jako to, že prostě máš resistance na všechen damage, kromě psychického, můžeš skákat dál prostě. Jo no. Což teda je jeden z mála nerfů malých, který se tu staly, protože u medvěda teďkon můžeš, teda rezistuješ damage dál, ale kromě psychického tě zraňuje ještě tady Force, Necrotic a Radiant. Takže... A Psychic starý, že jo. Psychic pořád taky, no. Taky, no. Takže jo, no, je to jako... Je to nerfnutý, na druhou stranu podle mě fair naprosto, protože to bylo strašně OP. Yep. A jako reálně buď ses mohl jako DM smířit s tím, že nebudeš Barbarovi dávat jako damage, mimo teda nepřátele s magickýma zbraněma. A nebo tam dávat nějaký ty mind flayery a podobný potvory, který dávají psychic damage prostě, jako... Jo no, což se stane prostě jednotvárným, takže ono je lepší mít tam víc věcí, víc různých damageů, jakoby, té rezistence, tady když to můžeš zranit vyloženě jako jednou věcí tu osobu, tak je to tak jako dost otravný. Jakože i tak je to dost silný, podle mě, prostě dostaneš rezistenci na lightning, na fire, na frost, fakt dobrý, jo. Jako. Je to mega silný. Potom tam máš teda toho Eagla, který je lepší než ten starý, protože ten starý Eagle ti dovoloval vlastně použít dash, nebo no vlastně použít dash ti dovoloval v podstatě, a když ho použil za bonusovku, tak na tebe tvoji nepřátelé měli nevýhodu, ale tady ty můžeš za bonusovku najednou použít dash i disengage, pokud rageuješ. Takže nejenom, jo, prostě můžeš za bonusovku disengage a dashnout, když rageuješ, za bonusovku použiješ obojí. Takže nejenom, že tu oportunitu ani nebudou mít, že jo. Prostě jo, lepší. No. Jo. Je to mega dobrý. Skvělý, když chceš někomu pomoct, no. Jo, přesně. A pak máš toho vlka, který funguje stejně teda, prostě tvoji kámoši okolo tebe mají výhodu na advantage, no, to je výhodu na advantage. Mají výhodu na attack roli okolo tebe, prostě když stojí. A co je nejlepší na tom všem, co je strašně velký buff pro Path of the Wild Heart oproti totemu, je to, že v totemu ty jsi tu jednu věc vybral a tu směl prostě na pořád. Jo. Ale tady ty to měníš pokaždý, když zapneš rage, tak se můžeš rozhodnout, že budeš eagle, že budeš medvěd, že budeš wolf. Což je úplně... mega přesílený, nebo hodně dobrý. Je to hodně dobrý prostě. Je to fakt hodně dobrý. Jo, takže... Nevím, no. Prostě je to o dost lepší, jako. Jo. Je to ale o dost speciálně lepší. to, že si můžeš vybrat, je tak super prostě. Jo, protože přesně. ty, když začínáš ten fight, tak docela často jakoby víš aspoň trochu, že tohle je takovej ten souboj, ze kterýho jakoby snažíme se třeba pomoct nějakým lidem, aby utekli před někým, kdo napadl vesnici nebo něco takového. Takže si vyberu spíš toho orla, protože tohle je takovej ten fight, kdy chci být jako mobilní, nebo tohle je boss fight jako kráva, musíme vyhrát, vyberu si medvěda, protože jasně, ten boss... potřebuji tankovat. Jo, no, potřebuji tankovat. A nebo wolf, potřebuji dávat prostě damage, a chci, aby lidi okolo mě dávali damage, tak vezmeš vlka prostě. Jo, no. Takže je to fakt dobrý, že v žádném tom souboji nebude ta schopnost, jakoby, nebudeš litovat prostě, že jsi něco vybral, že jsi do toho zablokoval a tak. Jo, přesně, je to super. A
zase to umocňuje vlastně to, co jsem řekl na začátku, že mi to připomíná ty šamany, protože reálně si umím představit, že kdybych hrál tady toho druida, tak já si na sebe navěsím nějaký cetky prostě, víš co, a budu to prostě roleplayovat tak, že pokaždý, když si vyberu ten jeden aspekt, tak já nevím, si vezmu tady medvědí zub prostě, anebo orlí pero, víš co, a něco s ním prostě udělám a tím jakoby si aktivuju ten rage, podle toho jakoby přivolám toho ducha. No jasně, máš způsobem. nějaký, prostě máš nějaký náhrdelník s amuletama nebo něco. Jo, přesně. A působí to strašně cool. Působí to strašně dobře prostě. A to mi přijde, že je taky jedna z věcí, ve který barbaři, ne že by v tom byli jako špatný, protože ono je celkem, člověku se vybaví poměrně jasně, co bude roleplayovat, když bude barbar, aspoň nějaký základ, ale jasně. Je vždycky fajn, když ti ty pravidla jakoby dají rovnou nějakou inspiraci do hlavy, úplně, takhle bych to mohl hrát, to by bylo cool a vlastně nemusím být jenom úplně neustále nasraný kokot nebo něco takového, ale můžu být víc tady. Může být prostě jako víc jakoby spirituální, spojený s tou zemí. To dobře. Jo, pak teda samozřejmě jdeme dál, že jo, Aspect of the Beast ve starým a v novém Aspect of the Wilds, kde Aspect of the Wilds má jenom 3 varianty, tady jich je zase 5, ale popravdě těch 5, co tady je, nejsou moc dobrý, jo, reálně. Medvěd ti dá, že ti zdvojnásobí to, co můžeš nosit, nebo, no, a dá ti výhodu na sílu, ale výhodu na sílu stejně máš, když rageuješ, a v nových můžeš rageovat skoro pořád, takže ne. Od určitého levelu. Vlk ti umožní líp stopovat, zase takový specifický docela. Orel ti dá to, že vidíš dál. Jako jelen máš větší cestovní rychlost, ale popravdě hrál jsem už několik D&D kampaní a v žádné nebylo důležité to, jak rychle jsme cestovali, protože D&D tomu prostě přizpůsobí tu kampaň. Jo, no. Jako tak Tiger tam byl, že máš ten skill, že jo, nebo... Jo, no, ale to zase tady máš už v tom, že jo, v těch jiných věcech zase, takže... Nevím, no, reálně Aspect of the Beast celkem useless věci a přišlo mi to useless i ve chvíli, kdy jsem v Baldurech to řešil, kde to je tak trochu změněný, myslím, ale i tam, když jsem řešil, co si tady z toho vybrat, když jsem tam hrál jakoby Totem Barbara, tak jsem byl jako, nevím. A to jsou změněný, aby byly trochu lepší než tady reálně, a i tak jsem si těžko vybíral teda. Ale jako, byly tam nějaký relativně užitečný. No. A tady v těch nových, ne, že by byly nějak super skvělý, ale nejsou špatný. Prostě Sova ti dá Dark Vizi a pokud už máš Dark Vizi, tak máš větší o 60 feetů. Což je reálně nejužitečnější věc, co tady je. Mám pocit, že budeš prostě, pokud nemáš Dark Vizi, tak tohle je docela dobrý. Jo, no, a pak je tady ten jako Panther, můžeš rychleji šplhat. Ne, je to zase takový specifický, může se to hodit, nemusí. A můžeš rychleji splavat, což zase, jako jo, pokud máš kampaň, kde se třeba v nějakých ostrůvkách se pohybujete, je tam všude hodně vody, tak asi rychlý plavání může být v nějaké situaci dobrý. Ale to je to taky takový to specifický, no, jako taky nejsou až tak dobrý, přijdou mi o trochu lepší. Byť třeba ten medvěd asi může být dobrý, pokud máš kampaň jakoby víc na přežití, jakože se hodně řeší, kolik prostě toho uneseš prostě, tak může být asi docela dobrý, jo. Řekl bych, že ty věci v tom starým Aspect of the Beast jsou dobrý, pokud hraješ prostě fakt jakoby Survivor kampaň, kde jako jsou důležitý tady ty věci okolo toho cestování a tak, jo, s čím souvisí to nošení věcí, stopování a všechny tady tyhle ty skills. Dobrý asi, na tohle je ten Aspect of the Beast dobrý v těch starých pravidlech, ale přijde mi, že nevím, třeba se pletu, zase napište jako do chatu, jak moc kampaní jste hráli, kde bylo fakt důležitý to, kolik toho unesete a kde byla důležitá vaše cestovní rychlost. Klidně se prostě napište, podělte se o zkušenosti, protože já si myslím, že to jsou tak 2 kampaně z 10, které se odehrajou celkem, jako. Je teda pravda, že ono takový zvíře úplně neexistuje, ale ty vole, kdyby bylo všechny rychlosti v jedný, tak je to tak akorát silný mi přijde. Jakože tady dneska budeš cestovat rychle, šplhat rychle, plavat rychle, cokoliv, co chceš, bude prostě, ti půjde líp se hejbat. Jako, to by možná... Měl bys tam aspekt
třeba kachny, vole, která rychle lítá a i plave Jo, a lítá daleko. Prostě let's go, aspekt kachny, vole, do pravidel, boostne ti veškerou rychlost. Já chápu, že ten flavor se tady jako hledá špatně, ale prostě... Ale ne, aspekt kachny, let's go, aspekt kachny, kachny. prostě potřebujeme aspekt kachny, prostě zvýší veškerou tvoji rychlost. Trojitá hrozba, no. To asi všechno. Ještě tady to Power of the Wild, ten poslední stupeň, že jo, kde ve starým to bylo Totemic Attunement, Yep. kde víceméně přijel, že Power of the Wilds vzalo ty nejlepší attunementy, udělalo z nich 3 a ty zbylý vynechali a vůbec to nevadí prostě. Jo. A ještě jsou lepší o to, že si můžeš zase při každý vybrat. Což jo, no, úplně stejný jako u toho Rage of the Wilds. No, to Aspect of the Wilds tady je, že ty si to musíš vybrat před long restem, no, během long restu, který z toho chceš. Jestli chceš mít Dark Vision nebo plavat, nebo to. Není to úplně při Rage. Ten aspekt. Jo, to aspekt, a my mysleli jsme u Power of the Wilds, sorry. Jo, to jsme, já jsem myslel, že jsi se k tomu vracel. Že u toho Aspect of the Wilds to je při long restu a Power... Teď jsme se to zamotali. Ale ano, u Power of the Wilds se to zase si vybíráš. Takže máš vlastně všechny, ty 3 nejlepší, co byly v Totemic Attunementu stejně. A můžeš mít kterýkoliv chceš. Jo. No. Prostě, takže zase reálně Path of the Wild Heart a ve srovnání s Path of the Totem Warrior, tak Path of the Wild Heart prostě lepší, no. Je to tak? To je všechno k Path of the Wild Heart. Takže... A teď tu máme Path of the World Tree, což je nová subklasa. World Tree. World Tree. Jak to vyslovuješ? Path of the World Tree? World Tree, jo, World asi. Tree? Asi World Tree. Ne. Plete jazyk už. Prostě Elden Ring shit. Ano, Elden Ring shit. Každopádně, tady to mám tak jako ve stručnosti, protože jsem to s ničím nesrovnával, že jo. Ale právě není s čím, jo. Ale je to taková healovací subklasa, hnedka na začátku prostě levelu 3 můžeš dávat dočasný životy sobě, když aktivuješ Rage, tak ti to dá temporary hitpointy, který se rovnají k tvýmu Barbara levelu, ale víc životů, což je zajímavý zase, než sobě vlastně ty můžeš dávat ostatním, který jsou od tebe do 10 feetů a těm můžeš dát tolik temporary hitpointů, který se rovnají množství D6, který se rovnají tvýmu rage bonus damage. Jo. Jo? Takže na začátku na tom levelu 3 to jsou prostě 2D6. Takže můžeš dát na levelu 3 2D6 temporary hitpointů na začátku každého kola komukoliv, jednomu tvorovi, který stojí do tebe od 10 feetů. Což mi přijde jako super. Je to hodně dobrý. Jakože 12 temporary hitpointů každý kolo. Nebo 2. Nebo 2, jasně. 2 až 12 temporary hitpointů každý kolo. No, takže jdeme v průměru 6. Je fakt dobrý, jako. Je to jako hodně dobrý. To je fakt dobrý. Jako na levelu 3. V podstatě možná ani nebudeš, jakože možná tohle stačí jako healer do té party. Jako reálně ty podle mě můžeš na levelu 3 tady s tímhletím v dlouhým fightu, neříkám, v krátkém asi ne, ale v trochu delším fightu můžeš přehýlovat normálně prostě nějakého klerika třeba, nebo barda. Úplně v pohodě podle mě tady s tímhletím. Že prostě dáš víc životů než oni. Jako na začátku je to docela přehnaný. Jako samozřejmě záleží, jak ti budou padat kostky, že jo, a tak dále, ale na začátku je to celkem dost dobrý. Když si představím, že bys fakt byl, prostě, že byste byli 2 v partě s paladinem a prostě stáli byste vedle sebe, víš co? A fajtili byste, tak úplně pohodička prostě. Já snad mám pocit, že a teď asi dojde k tomu u paladina, není náhodou v nových Lay on Hands za bonusovku? A myslím, že jo, ale nemůžu ti to říct na 100%. Protože mám pocit, že jo, a v tom případě, kámo, když si ti 2 vedle sebe stoupnou, jako, tak na levelu 3,
si jako potankujou docela, no. Docela se pohýlujou kluci, jako. Jako, mě by zajímalo, vydali už ten Monster manuál, nebo ještě ne? Já mám pocit, že jo. Já mám taky Že pocit, jsem o že jo, tom ale do viděl. toho jsem se nedíval, ale jako, Tak jsem ještě neřešil Monster manuál, no. jestli nebafli doslova úplně všechny monstra, tak já nevím, tak všechny starý encountery jsou úplně mimo, jako. Jo, je tady Dungeon Master Guide 2024 tady je. Protože já mám ale fakt, jako, ne úplně všechny klásy jsou jenom buffly, je tu paladin a druid, hádám, ale jako všechno ostatní je prostě lepší, mi přijde. Nebo to není lepší, ale má to víc možností, co dělat v tom boji, Jo, no. aspoň. Jo, no. Takže to je prostě Life Giving Force, jo, ve spojení s paladinem, který bude za bonusovku ho healovat a on bude dávat temporary hit pointy. Tak úplně jako asi mega OP na levelu 3. Potom je tady level 6 Branches of the Tree, kde to funguje tak, že vlastně kdykoliv nějaký stvoření, který je do 30 feetů a já ho vidím, tak můžu prostě vyzvat ten World Tree, aby prostě vyslal nějaký své větve, omotal ten cíl těma větvema a přitáhl ho ke mně. A pokud ten cíl nehodí záchranný hod na sílu, tak je ke mně prostě přiteleportovaný. No. A navíc ještě, když je jako přiteleportovaný do mýho okolí, tak ještě mu můžu snížit rychlost na 0. Takže se nepohne nikam ode mě prostě. Ale chápu to správně tak, že ty teoreticky, tohle je dobrovolný, že jo, ta speed na 0. Taky mě napadlo, že to můžeš použít na spojence, že jo? Jo, no, normálně si k sobě přitáhnu třeba čaroděje, který ho napadnou ze zálohy a jasně. Pohoda. Hej, teď jak jsem to četl, tak jsem měl úplně tu stejnou myšlenku, jaký mě to napadlo, že vlastně já to, tam je na target vlastně, já to můžu použít na koho chci, že jo. A asi i proto samozřejmě tam je ta část, že ty můžeš zredukovat tu rychlost na 0, ale ne, že se zredukuje na 0, že ty se můžeš rozhodnout, jestli ho chceš toho protivníka zneschopnit nebo ne. Tak, přesně tak. Což je dobrý, no. Jako super schopnost. Zase je to prostě skvělý crowd control. Jakože myslím si, že tady ten barbar, tady ten Path of the World, který ještě ve spojení s tím prostě Brutal Strikem a těma dalšíma věcma, vypadá zatím asi jako nejlepší subklása na crowd control a prostě na to, že na sebe natáhne tu pozornost. Jako. Má to takový support vibe, nebo jak tak, to říct. Tak, přesně, no. Je to takový support tank prostě. Potom jsou tady ty Battering Roots, což teda vlastně dělá to, že když já používám nějakou heavy nebo versatile weapon, tak můžu svůj útok jakoby prodloužit na 10 feetů, to znamená prostě, jako bys měl nějakou, že jo, prostě jako alapartnu nebo něco. A můžeš ještě navíc využít 2 manévry, buď push, anebo nebo topl. A k tomu ještě použít jakoby svůj normální nějaký mastery prostě. Takže můžeš použít jeden z těchto 2 plus tvůj další mastery, což je super. Jo, dost dobrý. Na levelu 10, jakoby to asi není až tak přesílený, nebo až tak silný, ale... Ale zase ty předchozí schopnosti mi přijdou, takže je takový jakože... Jo, no. Navíc ještě u toho Branches of the Tree ani není specifikovaný, jak velký to monstrum může být, a ty reálně si k sobě můžeš klidně přitáhnout prostě třeba draka. Pokud on failne ten strength saving throw. Jako co je větší než doslova tady World Tree, hej? Takže... jako jo, no, klidně můžeš. Taraska si můžeš přitáhnout k sobě, vole. Yes. A ještě tam není nic o tom, čekej, si ho přitáhneš k sobě, co? Tak to je ten trik, víš co? Použiješ tu hůl, zasekneš ji na místě před tebou a přitáhneš ho na ní a zabiješ ho. Easy kill. Immovable rod. Jo. Blbý na tomhle je, že je tady napsaný, že je teleportovaný, no, takže asi to nebude fungovat. Prostě jí dáš na místo, kde bude jeho srdce, až si ho k sobě přitáhneš a je to. Ale oni jsou jako dacaní, oni ti tady napíšou, že to musí být neokupovaný prostor. Ne, asi to někoho napadlo. Tak nic, no. Pokazili nám srandu. Každopádně. No a potom samozřejmě na levelu 14
Samozřejmě, protože to z toho tak logicky vyplývá, že pak se naučíš teleportovat. Pak se budeš teleportovat ty prostě, no, na levelu 14 se budeš teleportovat ty. No, a můžeš se teleportovat do 60 feetů na místo, který vidíš a jednou za rage, můžeš to teda dělat jenom během rage, nebo když ho aktivuješ ten teleport samozřejmě. A navíc jednou za rage můžeš zvýšit jakoby ten dosah na 150 feetů a ještě k sobě můžeš jakoby, no, vzít jakoby se sebou 6 tvorů, kteří jsou okolo tebe do 10 feetů prostě a teleportovat je tam. Hodně dobrý. Jakože to je hodně dobrý, no. A je to level 14, takže A jako... v podstatě pro lidi, co hrají jako loko, tak je to něco jako Rizeho Ultina, no. Je to prostě, to je to stejný. Postava dělá úplně to samý, taky teleportuje všechny postavy, co jsou okolo něho. Tak toto funguje stejně, no. Takže má taky někdo takovou ultinu, ale už nepamatuji, jak se jmenuje, to je jedno. Jo, takže jo, jako v pohodě schopnost, jakože prostě dostaneš mobilitu, což pro Barbara, ne, že by ji normálně neměl, ale jako teleportace se vždycky hodí. Je to cool, zase má to cool flavor, prostě jsi teleportující se barbar, jakože. A jako je to reálně asi jedno z nejlepších tej blinků, co je v D&Dčku, mi přijde, ne? Nebo... Jako na 60 feetů po celou dobu rage, jako asi je, no. Jako... Ještě se 6 lidma. No, navíc. To je ta jednou za rage, ale jo, no. Jakože je to mega dobrý. Je to mega dobrý. Jakože... A i sám o sobě je to jako dobrý ten. Je to o dost lepší než tam Misty Step, že bude ten jenom na 30 feetů třeba. Pro jednoho, a jako jo, ten máš na levelu kolik? 5 nebo tak něco? Tak máš jako brzo, no. To je, že jo, level 2, máš na levelu 3, jo, máš no. Misty Step, jo. Ale toto je jako, i když vezmu, jakoby, že jo, tak to, co můžeš použít jednou jako za rage na 150 feetů pro 6 osob, to je hodně super, ale i ten tvůj jakoby solo na 60 feetů je dost dobrý. Můžeš to použít doslova každý kolo. Jo, no, to je prostě šílený. Jo. A ještě k sobě můžeš přitahovat i ostatní, že jo? No však jasně, ty se můžeš hodit někam, já nevím, na úplně nějaký dementní místo prostě, když to tak řeknu, v závislosti na mapě, jo. Dejme tomu, že se hodíš na okraj nějaký propasti, potom si k sobě přitáhneš toho protivníka a pak ho zhodíš prostě. Jo, no. Jo, a to můžeš udělat reálně. Jako, jo, no, vlastně to můžeš udělat, protože ty to přitáhnutí máš jakoby za reakci k sobě. No právě. No, takže to je skvělý, jako, můžeš prostě, ty se někam hodíš, potom reakcí to použiješ na někoho, přitáhneš si ho k sobě a potom ve svým tahu ho třeba zhodíš někam do díry prostě a nazdar. Jo, no. Šílený. Jako dost dobrý, no. Reálně, když jsem tohle čet, tak jsem si říkal, že teď už mám asi i chuť si toho Barbara zahrát. Jako tohle je subklasa, která mi přijde fakt zajímavá a zábavná. Hej, a může to mít i strašně cool prostě flavor nějaký, dá se podle mě vymyslet k tomu. No a pak teda poslední barbar subklasa, kde se to změnilo nejmíň, reálně se nezměnilo skoro nic. A to je Path of the Zealot, kde Divine Fury je stejný, Warrior of the Gods je lepší, nebo tam v tom starým možná ani nebyl, nebo nebyl, ne. Zealot, nebo počkej, to ne, byl tam jo, je tady, byl, ale byl na prd, proto jsem si tady napsal, co dělal ten starý, nebo na prd. On, když tě chtěl někdo oživit, tak to měl levnější. No. To jako, nevím, no, to je fakt. Nevím, není to hrozný, ale... Jakože není to hrozný, ale že mi to přišlo nějak dobrý ve srovnání s tím novým, kde se můžeš healovat docela dost, jako, protože máš půl 4D12, což ty vole na levelu 3, jako to je snad ještě větší heal než ten Path of the War 3, reálně. Jo, ale jenom pro tebe, no. Tak je to zase jenom pro mě samozřejmě. Tak jakože 4D12 na levelu 3. A za bonusovku, což je taky dost dobrý. A za bonusovku je použiješ ty kokostej heal, jako.
Když si vezmeš, kolik máš na levelu 3 většinou tak životu, ne víc než 30, i když seš barbar podle mě, nebo tak okolo, no dobře, možná máš. A máš okolo 30, možná lehce přes 30, tak nějak budeš mít asi. Záleží, jakou máš konstituci, no, ale tak nějak dejme tomu plus minus okolo 30 životů budeš mít. 30 až 40 dejme tomu, jo. Máš 30 až 40 životů, tak tyjo, 1D12, když ti dobře padne. Jako 4D12 by tě měli dostat skoro z nuly do plných životů v podstatě. Jo, no, přesně. Nebo tak blízko, no. Že ti to jakoby bude jedno, aspoň těch 20 životů by ti to mělo dát, když budeš mít jako normální štěstí. Jo, no, takže mega dobrý, jakože mega dobrý. Jako přijde mi to vodost lepší, než ty vole, když mě někdo zabije, tak bude levnější mě oživit, protože jako reálně na levelu 3, jo, jak často budeš řešit to, že umřels a tvoji vole, kámoši tě chcou oživit. Tak jako... Bez ohledu na to, že v té době nikdo z tvých kolegů oživovací spell nemá, takže stejně bude muset jít někam do města zhánět nějaký oživovače prostě. Který teda je otázka, jestli to zlevní. Jestli to zlevní, no protože je to levnější, jako prostě, takže nevím, no. Prostě jako fakt mi ten starý Warrior of the Gods přijde mega situační. Jako ne, že je to úplně na nic, ale je to strašně situační. Ale je to situační ještě k tomu tím způsobem, že musíš jakoby hrát tu správnou kampaň v tom správném světě, takže je to jako... Jasně. Když se domluvíš s pánem jeskyně, že by si chtěl zahrát tady Zeolota a že by si chtěl, aby si jako často umíral z nějakého důvodu a aby tě často oživovali, jako ano, je to mega situační. Jakože reálně... Nebo řekněte, zase, můžete napsat další tip na komentář, napište, jestli někdo z vás a kolikrát jste využili vlastnost starého Zelota, že vaše oživení bylo levnější. Jako, na jednu stranu mi to přišla jako docela zábavná kampaň, víš co, že by si měl reálně sebou toho Zelota a že by ho všude oživovali prostě zadarmo, ať to není jako to, víš co. Ale že on by se snažil třeba 100krát umřít pro svýho boha při hrdinských činech, víš co. To je jako jeho cíl. Zní to jako zajímavý flavor, něco jako Slayeri ve Warhammeru, jenom jinak trošku, že tam můžeš umřít jenom jednou, když to tady bys třeba odstínil ten svůj hřích, třeba chtěl umřít třeba 100krát prostě a pak bys měl jako hotovo, no. Ale všechny ty smrti by musely být jakoby hrdinský, že by ses nemohl jenom jako... No a vždycky potom, co by tě oživili, by ses dozvěděl, jestli to jako bylo dost nebo ne prostě. To se mi líbí, OK. Částečně s tou mě jako vykoupil ten starý Warrior of the Gods. Nemyslím si, že je úplně na prd, ale je pořád horší než ten novej, prostě, co si budem. Jako ten novej je daleko použitelnější, prostě ve většině kampaní. Jo. Ten starý je situačně použitelný. A dala by se okolo něho vystavět teda zajímavá postava asi, specifická, kdyby to někdo chtěl, no. Tady nevidím třeba jakoby problém se domluvit s DMem a říct, hele, třeba já jako DM, kdyby za mnou někdo přišel a řekl mi, hele, líbí se mi novej Zelot a chtěl bych to hrát tak, jak řekl jsi, tak mu klidně dám jakoby oba dva ty efekty, víš co? Jasně, no. Jako jo, pořád tě ten hráč prosí o to, abys ho zabíjel, to jako není až tak velký problém, takže... Přesně, takže klidně mu dám oba dva ty efekty, klidně mu dám, že bude oživovaný zadarmo a nebudu s tím mít žádný problém, jako. Jo, no. Jo. Jakože, no, asi tak. Ale jako jo, uznávám, trošku z toho vykoupil u mě, už to není 1 z 10, ale ta 4. Dost dobrý. Potom ten Zealous Presence je o něco lepší. Tady mám napsaný. Že jo, protože za bonusovku tvoji společníci mají advantage na útoky, ty si už stejně dáš přes Reckless Attack, to je jedno. A na saving throws until the start of your next turn. A co je tady lepší, je to, že teď, když to použiješ, to můžeš jakoby zregenit za to, že použiješ rage. Nebo jakoby, no, využiješ jeden rage jakoby na to, aby si jakoby restornul tu abilitu, což předtím nešlo. A Rage of the Gods je ve srovnání s Rage Beyond Dead, tam jsem na vážkách, jo, tam nevím.
Protože Rage of the Gods jako je cool, můžeš během toho prostě lítat, máš rezistenci na Necrotic, Psychic a Radiant a máš schopnost Revivification, to znamená, kdykoliv od tebe do 30 feetů někdo dropne na 0 HP, tak ty můžeš použít reakci na to a využít jakoby a spálit jeden tvůj rage na to, abys tomu člověku místo 0 doplnil tolik životů, kolik je tvůj Barbarian level. No je to, že máš na levelu 14, to bude minimálně 14 životů. Což jako sice není moc, ale ten člověk nedropnul díky tomu a může se třeba sám healnout, no, může něco dělat pořád, že jo, ve svým tahu prostě. Takže asi dobrý, jako. Je to dobrý, no. Jenže Rage Beyond Dead je tak strašně cool. Ten barbar je tak nasranej, že nemůže umřít prostě. Prostě too angry to die. Je no. fakt jako skvělý. Jo, vlastně to funguje tak, že když prostě máte rage, tak i když dropnete na 0 hitpointů, tak vás to prostě nesundá. Pořád bojujete, sice házíte death savey, ale pořád fightíte. Jediný, co vás podle mě v tu chvíli může zabít, je to, že ty negativní HPčka překročí vaše normál HPčka. Mám pocit. Jo, což je ta instantní smrt, to tě podle mě pořád zabije. Ale i když failneš death savey, tak pořád neumřeš, dokud rageuješ. Umřeš až dorageuješ prostě, no. Ale pokud tě někdo během tvýho rage vyhýluje na víc než 0, tak i když failnu z death savey, tak seš v pohodě. Jako zase tady se už bavíme o levelu 14, takže i kdyby ne, tak tě asi někdo může oživit potom. Jasně, asi jo, ale i tak to je tak cool prostě. Je to hodně cool. Je to tak cool, prostě too angry to die. Jakože, co se týká cool faktoru, tak i když uznávám, že Rage of the Gods, prostě lítáš, máš rezistence a seš ty vole a anděl smrti prostě je z tebe najednou, tak Rage Beyond Dead asi u mě vyhrála. Byť, jakoby, nedává to tolik možností, je to jednoduchá schopnost v principu, ale má hrozně velký cool faktor pro mě, prostě Rage Beyond Dead, jako. No, jako těžko říct, co je lepší, ale Rage Beyond Dead je víc cool. Přesně, souhlasím. Tak jo lidi, to by byl barbar. Je lepší. Je lepší. Skoro všechny subklasy jsou lepší, no ne skoro, všechny subklasy jsou lepší. Byť třeba s nějakýma detailama nebo jako malýma úpravama, asi u toho jako Zelota, to je tak největší Rage Beyond Dead, ale to je jedno, to jsme řešili před chvilkou. Je vesměs ve všem lepší, prostě je to super pro verze, jo, starýho Barbara. A Path of the World 3 je fakt jako zajímavý. Jakože, co se týká mě, tak vyhrává Path of the Wild Heart anebo Path of the World 3 mi přijdou jako nejzajímavější subklásy. Z těch dvou bych si asi vybíral, kdybych si tvořil Barbara teď. Asi určitě. Trochu škoda to Berserkera, ten mi prostě nepřipadá nějak moc zajímavý, ani se nic nezměnil. Víš co, Berserker je prostě takovej jako vanilla barbar. No je to tak. Je to prostě vanilla barbar. Ten Zelot je fajn, jo. To je jako je v pohodě, možná taky někdy v nějaké specifické kampani, ale kdybych měl hrát Barbara, tak definitivně Path of the Wild Heart nebo Path of the World 3 a dost možná by mi i přišlo cool, kdybych hrál Path of the Wild Heart, tak si to namultiklasovat s druidem a protože ty můžeš jakoby rageovat, když seš shapeshiftnutej. Jo, hele, takže to by mi přišlo zajímavý třeba. To si ono. A musím říct, je to docela překvapivě verzatilní ta klása teďkon, takže si úplně umím představit třeba i partu 4 barbarů, že jako by to bylo... Přesně na to jsem myslel, když jsme četli toho Zelota a úplně taky mě to napadlo, úplně to stejný, přesně. Prostě jenom když jsme tady ty 4 barbary, prostě tak jak jsou tady ty 4 subklásy,
tak by to mohla být reálně zajímavá skupina, jako, i když by byli všichni jedna klása prostě. Je to tak? Což je prostě, je to cool, když v jedné kláse máš tolik jako diverzity, no. Jo, no, přesně. A umíš si představit, ty vole, na levelu 14, ten Path of the World 3 dohromady, ty vole, s tím jako zelotem, to tě nenechá umřít prostě, ti týpci, jako. Ne, no. To je... A ono, jako kdyby si byl teda parta 4 barbarů, tak kdo by tedy měl vůbec šanci umírat, protože Jo, všichni no. mají ty rezistence a tak, ale... Jakože docela masakr, no. Dát si někdy nějaký jako one shot, jako skupina 4 barbarů? Mohli bychom to zvážit, mohla by to být prdel někdy. Jo, no. Ale ono upřímně, podle těch nových pravidel, třeba i skupina 4 bardů, nebo skupina 4, prostě je tu toho víc. Klerici samozřejmě by jaky šli docela jako docela jiný. Vlastně i ty varloci, ale tam máš problém s tím healováním, no. Trošku, no. Ale jo, ale je to cool. Nový barbar, lepší než starý. Jo. A my asi až dohrajeme ty naše kampaně, co máme rozehraný, tak asi budeme podle mě přecházet na ty nový pravidla. Už teď jsem tomu otevřený u toho Spinamu, kdyby někdo hodně chtěl přejít na jako novou tu variantu. Tam mě to nezajímá. Tam hrajou Varloka. Potřebuju Frax, aby přešel na novou kampaň. Tam hrajou Rouga, vole, tam to k něčemu je. Bohužel. Ale každopádně myslím si, že asi všichni budeme souhlasit, že asi u další kampaně, kterou bude pravděpodobně PJovat Algernon, kde ten má nejdelší pauzu teď, tak bychom asi přešli na nový pravidla, pokud teda on sám nebude proti z nějakého důvodu. Jo, no, já bych byl pro a myslím, že on proti nebude, ale uvidíme samozřejmě. Akorát na 100% nebudu hrát Paladina teda, no. To. Ale k tomu se dostanu, až budeme řešit Paladina, proč ne? Jo. No nic, to bylo všechno k tomuhle z tomu videu, co si myslíte o Barbarovi, napište do komentářů, odebírejte a tak dál. Přesně, čus, mějte se.